tak ti chci říct to, že Bůh má připravený věci na určitý čas. Hodně mě zaujalo to, když bylo ještě asi, to je 5 let zpátky na úplném začátku, nebo 4 roky zpátky, když mi Bůh právě řekl to, že mě pošle zpátky do Čech a že poznám Verču, tak mě v té době bylo asi 26 nebo 27. A já jsem se Boha zeptal a říkám, tati, kdy to všechno naplníš? A on mi řekl, podívej se, kdy byl David ustanovený králem. Tak jsem to začal hledat v Bibli a všiml jsem si jedné věci a tam bylo napsané, David byl ustanoven králem, když mu bylo 30 let. A víte, kdy jsme měli svatbu s Verčou? Když mi bylo 30 let. A Bůh naplnil všechny ty věci ve 30. A ty si můžeš říct, proč Bůh některé věci neudělá dřív. Stejně jako Josef si mohl říct, že proč Bůh neudělal ty věci rychleji. Ale když se podíváš do písma, kdy byl Josef ustanovený za vlastně druhého nejvyššího v Egyptě? Kdo to ví? Když mu bylo 30 let. A kdy byl Saul, i když potom Bůh ho dal stranou ustanovený králem nad Izraelem? Když mu bylo 30 let. Kdy Ježíš začal službu tady na zemi? Když mu bylo 30 let. A co vám na tom chci říct? Když Bůh něco dělá a vypadá to, že to nemá pod kontrolou, tak Bůh to má pod kontrolou naprosto perfektně. Protože když Josef byl ve vězení, tak si mohl myslet, že Bůh ztratil kontrolu nad tím, co mu Bůh slíbil. A přesto se všechno stalo v čas, který Bůh naplánoval. Když byl David pomazaný za krále a když David čekal na to, až se splní to, co se má stát, tak se to stalo v čas, kdy Bůh naplánoval. A já ti chci říct to, že všechno, co ti Bůh řekl, se stane na jeho slávu v čas, který Bůh naplánoval. Bůh chce, aby to, co on ti řekl, aby ty si dělal. Když ti řekne vykroč, aby si vykročil, když ti řekne mluv, aby si mluvil, když ti řekne, aby si ohledal, aby si ohledal. Ale všechno to, co ti slíbil, se stane na jeho slávu ve svůj čas. Bůh přivede tvoje děti k němu ve svůj čas. Bůh prostě splní to, co ti řekl ve svůj čas. A Bůh nechce, aby ty si ztrácel naději nebo víru v ten čas, kdy ty čekáš.